Vážení přátelé, já vás vítám na dalším panelu, který jsme nazvali Proč vznikají války a neb marxistická teorie imperialismu. Imperialismus je, řekl bych, tak jeden z těch zapovězených pojmů, který většina české společnosti bere jenom jako jakýsi ideologický relikt, nějaký ideologický balast, který tady zbyl prostě po té překonané marx-leninské ideologii. Nicméně málo kdo dokáže zodpovědět tu celkem banální otázku, proč vznikají války. Proč ještě dnes, v 21. století, v době neuvěřitelného pokroku, prostě se dějou tak barbarské věci, jako jsou války. Všichni víte, že už 2,5 měsíce zuří v Evropě válka mezi dvěma suverénními státy, což je jev, který jakoby ani nepatřil tady do toho století. A jako dobře můžeme tuhle otázku odbít tím, že je to nějaký historický výstřelek, že Putin je magor a podobně, ale jako tahle odpověď asi úplně neobstojí, protože války vznikají z určitého logického důvodu. A my jsme si v socialistické solidaritě řekli, že by bylo celkem od věci připomenout si tu klasickou teorii imperialismu, která vlastně říká, že války vlastně jsou nutný důsledek, svým způsobem nutný důsledek toho systému, ve kterém žijeme, nutný důsledek kapitalismu. A takže dnes na toto téma tady budou hovořit dva členové socialistické solidarity, Martin Churáň a Jan Májíček, kteří si teda nastudovali ty klasiky, šli ke kořenům. A takže doufám, že vás to něčím obohatí. Dohodli jsme se, že Martin začne, takže máš slovo. No, nezdá se mi. Fakt? Dobře. No, tak já vás všechny zdravím a pokusím se vám tady popsat marxistickou teorii imperialismu, to znamená v první řadě tu Leninovu, ale nejenom tu marxistickou, protože to asi uvidíte, že člověk nemusí nutně vycházet z marxismu, aby taky kromě toho vycházel z teorie o imperialismu. Takže imperialismus, co to je? Jak teda Lenin napsal, tak imperialismus existuje od nepaměti. To, že nějaká země se snaží podrobit si ostatní země a vytvořit si velký impérium, to tu vždycky bylo, co je svět světem, ale v podmínkách kapitalismu to nabývá nový význam, zvlášť od určitého stádia kapitalismu, kdy se kapitál tak koncentruje, že vznikají velepodniky téměř s monopolním postavením, a což se začalo dít zhruba od poslední čtvrtiny 19. století, a to je zároveň období, kdy si začaly evropské státy budovat koloniální impéria, nebo pokud už koloniální impérium měli, tak ho několikanásobně rozšířili. No a už to, že se to takhle časově shoduje oba ty jevy, tak kvůli tomu musíme brát vážně možnost, že to nějak souviselo. Tak tuhle tu souvislost už lidi už tenkrát v 19. století viděli, buď protože imperialismus vychvalovali, viděli ho jako něco přirozeného z ekonomického hlediska, protože si prý národ musí rozšířit svůj životní prostor, aby našel odbytiště pro svoji výrobu, vytvořil nový pracovní místa nebo možnost pro vystěhovalce zlepšit si svoje sociální postavení a nemusit se kvůli tomu přesunout do ciziny. No a
ale byli i takoví, kteří se na to dívali kriticky už na konci 19. století, kteří si například všímali toho, že to prostě není pravda, že když nějaká země si buduje koloniální impérium, tak jí to většinou stojí víc, než kolik z toho má výnosů. Tak a přesto v tom pokračují dál a imperiální elity pořád dál tlačí na to, aby se v kolonizaci nebo v imperialistické politice pokračovalo. Tak jedním z prvních, který to podrobně analyzoval, to byl britský ekonom John Atkinson Hobson, který žil na konci 19. a první půlce 20. století. To byl takovej sociální liberál, který pravděpodobně sám sebe považoval za socialistu, i když teda nevycházel z marxismu a nebyl zrovna stoupencem třídního boje, nebo aspoň ne toho revolučního. No, nicméně napsal v roce 1902 knihu, kterou nazval prostě názvem Imperialismus a která udělala takovej dojem na Lenina, že ji přeložil do ruštiny, i když potom ten překlad nakonec nebyl publikován, ještě se rukopis ztratil, ale byl to jeden z hlavních zdrojů Leninovy práce. No a tady Hobson se pokusil ve své knize odpovědět na to, proč ekonomické elity podporují imperialismus, když je imperialistická politika vlastně ekonomicky nevýhodná pro zemi. Tak jednak tam podrobně rozebral všechny statistiky, které mu byly v té době dostupné, aby ukázal, že pokud teda bylo cílem vytvořit v koloniích odbytiště pro národní výrobky, tak to odbytiště, tak to se rozhodně nepodařilo. Jednak jako vojenský výdaje na získání těch kolonií a jejich udržení byly poměrně vysoký a výnosy, který z toho do státního rozpočtu plynuly, nedosahovaly výše těch nákladů a jednak pokud jde o obchod, tak obchod s koloniemi moc nestoupal a naopak za celou tu dobu stoupal obchod s konkurenty, se kterými se stát o kolonie přetahoval. Uvalovali na sebe obchodní cla a různé sankce, ale přesto prostě vzájemný obchod mezi nimi nabýval na stále větším významu i v době, kdy si vyhrožovali válkou, zatímco jako obchod s koloniemi, který dobývali údajně právě proto, aby si prostě, aby obstáli právě v konkurenci proti jiným evropským státům, tak v podstatě nic moc. No, stejně tak, jako pokud šlo o možnost přistěhovat se do kolonie, žít tam nový život a povýšit do vyšší společenské skupiny, to je taky něco, co se rozhodně nedělo. Evropané radši emigrovali někam do ciziny, než do kolonií. No. A proč? Tak proč tomu tak je? Tak tady Hobson konstatoval, že sice pro národní ekonomiku jako celek je vznik koloniálního impéria prodělečná záležitost, ale pro určitý sektory národní ekonomiky je to naopak zlatý důl, konkrétně pro finanční kapitál a potom pro kapitál investující do těžkého průmyslu, samozřejmě pro zbrojařský průmysl, poměrně malá část HDP a poměrně malá část pracovních sil v metropoli, ale jako velmi bohatá a velmi vlivná skupina, která nejvíc vydělávala třeba na vybudování železnic v nově získaných koloniích nebo vojenské infrastruktury, které bylo potřeba, aby stát kolonii uhájil jednak proti místním obyvatelům a jednak proti potenciálním konkurentům. Potom na půjčkách se samozřejmě bankovní kapitál hodně vydělával. No a protože tohleto byla celkem malá skupina obyvatel, tak dokázala účinně prolobovat vládu a dotlačit ji k politice, která byla pro stát a pro většinu jeho obyvatel jednoznačně nevýhodná. A teď proč měla zájem zrovna o tohle? Protože
výrobní kapacity kapitálu tak stoupaly, že už pomalu pro své výrobky nemohli doma najít odbyt. Výroba se koncentrovala, modernizovala, zisky kapitál neustále reinvestoval, takže se vyrábělo víc a víc věcí a poskytovalo se víc a víc služeb, ale doma už pomalu nebyl, kdo by to zboží odebral nebo a zaplatil. Tak to je něco, co se podle liberálních ekonomů v 19. století stát nemohlo. Oni vycházeli z toho, že jako poptávka a nabídka se vždycky nakonec vyrovnají. Podle zásady moje úspora je tvůj příjem, tvoje úspora je můj příjem, že když někdo svoje peníze neutratí, místo toho je uloží do banky, tak banka je půjčí někomu, kdo už je nějak investuje nebo spotřebuje a tím pádem se to vyrovná. No a Na konci 19. století už se ukázalo, že to takhle není, že když kapitál vytvoří přílišné zisky a přílišné úspory, který nemá už do čeho vrazit, tak už vznikne nerovnováha a tím potenciální krize. Tak to je teorie, kterou sformuloval Keynes ve 30. letech, ale Hobson tohle to sformuloval už 30 let před ním, právě na přelomu 19. a 20. století. A tím pádem potom kapitál zoufale hledá nějaké odbytiště v zahraničí a pokud v zahraničí naráží na cizí kapitál, tak se snaží vytvořit nový trhy v koloniích, prostě, aby prostě někde jeho zboží nebo jeho služby odebrali. Není to jediná cesta, protože na druhou stranu, stejně jako dneska i tenkrát, platilo, že životní úroveň většiny obyvatel byla dost nízká. Tenkrát to platilo ještě větší míře než dnes. Masy obyvatelstva byly velice chudé, takže jim příjmy jen tak stačily na vlastní obživu, neměli moc peněz na utrácení. Tak jak tenkrát říkal Hobson, kdyby tenkrát stát dbal o zvýšení životní úrovně většiny svých obyvatel, třeba zvýšení platů nebo třeba na vybudování sociálního systému, který by poskytnul slušnou obživu k těm, kteří z nějakého důvodu nemohli pracovat, tak by si kapitalismus jen tímhletím vytvořil miliony nových zákazníků a problém s nadvýrobou a nadbytečnými investicemi by se vyřešil. To bylo právě to, co elity země nechtěly udělat, jednak protože tohle by snižovalo jejich zisky, jednak by to stálo peníze, které by museli získat z daní, museli by se zdanit kapitál a jednak vybudování bylo by to za cenu velkého přerozdělování a ještě by to spochybnilo společenskou hierarchii, jako rovnostářství to určitě nebylo něco, co o elity stály. Takže dali přednost rozšířování impéria, i když to vlastně nebylo tak efektivní a i když tím riskovali válku, který nakonec v roce 1914 skutečně došlo. Tak to jsou věci, o kterých se dá diskutovat, jak moc to podobná nebo odlišná je situace dneska, ale když si vezmete třeba situaci z Číny, kde v Číně krát taky zvyšuje výrobní kapacity a pomalu většinu toho, co vyrobí, tak vyveze do ciziny, protože u nich doma to nemá kdo koupit. On by to měl kdo koupit, protože tam sice v Číně jsou některé oblasti, které už jsou stejně bohaté jako západní Evropa nebo severní Amerika, ale většina čínských regionů dodnes zůstává velmi chudá. Tam zvlášť velká část těch, kteří celé to bohatství produkují, tam čínský dělníci nemají moc peněz na nákup luxusního čínského zboží. A pak jsou tam další regiony, ve kterých snad ani ještě neproběhla důsledně průmyslová revoluce. Tak kdyby tady čínská vláda se snažila zvýšit životní úroveň většiny svých obyvatel, tak by snad ani odpad problém, kam svoje výrobky vyvíjí, a nemuseli by být tak závisí na západních trzích. A v roce 2008, když v době hospodářské krize
začal Západ poptávat méně čínského zboží a Čína se dostala do krize, tak všichni mě neustále mluvili o tom, jak se teď Čína investuje do modernizace svých regionů a do zvýšení životní úrovně svých obyvatel, jak tím vyřeší svou krizi na rozdíl od Západu a nakonec ho předstihne. No a ukázalo se, že Čína tohleto není ochotná udělat. Prostě chce dobývat trhy v zahraničí, vytvářet různý hedvábný stezky a železnice vedoucí z Číny přímo až do Evropy, včetně takových podniků, který ani moc nevynášejí, ale prostě radši tohle než rovnostářskou politiku. Takže tady je něco, co podle mýho názoru teorii o příčinách imperialismu potvrzuje. No. Jinak Hobson ve své knize říkal, že uznává, že tohleto nejsou jediné příčiny imperialismu, že jsou i různé příčiny neekonomické a že tady nechce odpovídat na otázku, jestli ty ekonomické důvody, které on ve své knize popsal, jestli jsou ty hlavní nebo jestli jsou až vedlejší, ale jako už to, že potom popsal 300 stránek, jasně ukazuje, že to považoval za důležitou příčinu. No a ten samý... No a teď se posuneme tak o 15 let dál do roku 1916, kdy skutečně imperialismus vyústil ve válku, o který spoustu lidí si mysleli, že není možná, že jako obchodní styky mezi evropskými státy se tak prohloubily, že jako evropská ekonomika by válku neunesla a museli by už po několika měsících by museli státy válku ukončit. No a válčilo se už několik let a ekonomika se tomu přizpůsobila úplně v pohodě. Tak, no a tenkrát v roce 1916 publikoval Lenin svou práci Imperialismus jako konečné stádium kapitalismu, která se z velké části opírala o Hobsona, ale nejenom o něm. A tady Hobson zohlednil ve své práci nový prvek, který u Hobsona ještě nebyl, a to byl sklon kapitalismu vytvářet monopoly. Což v době, kdy Hobson napsal v roce 1902 svoji studii, tak to bylo teprve v začátcích, takže to nejevilo se to jako tak důležitý, nebo aspoň nikdo nechápal, jak daleko sáhlý význam to má. No ale v době první světové války už význam monopolů chápali všichni, buď ho vychvalovali, nebo ho kritizovali. No. Takže konkrétně kapitál se natolik koncentroval, že ve spoustě výrobních odvětví už existovalo v každém státě jenom několik velkých podniků, který už se nemuseli přizpůsobit trhu, naopak ten trh sám utvářeli, prostě sami rozhodovali, určovali cenu surovin, který nekupujou a sami už si určovali cenu hotových výrobků, který vrhali na trh. Už dělali v podstatě fungovali v podmínkách plánované ekonomiky, rozhodovali o rozdělování určitý suroviny stovkám milionům zákazníků po celé Evropě. No, čili tady už klasické teorie o kapitalismu volné konkurence, jak z něho všichni vycházeli v 19. století, už v podstatě přestávali platit. No a tyhle ty velký monopoly, kromě toho, byly čím dál tím závislejší na státech v podobě státních zakázek, třeba při budování železnic, silnic, anebo při budování armády. A tady, jelikož už stále více zvýšovali výrobu a potřebovali pro svoje výrobky a služby odbytiště, tak využívali stát k nacházení nových trhů a tím naráželi na jiný monopoly, který sledovali přesně stejnou politiku. Teď, jak Lenin zdůrazňoval, tohle to nebylo ve všech odvětvích, to fungovalo zvláště v těžkém průmyslu a potom ve finančnictví. Potom byly další obory, kde pořád ještě dál víceméně fungoval kapitalismus volné konkurence a jako neměl ten obor svého šampiona. A tam, kde už se prosadil monopolní, oč víc se v některých oborech prosadil monopolní kapitalismus, který omezoval konkurenci, tak tím víc to destabilizovalo jiný odvětví, kde ještě ta volná konkurence platila. Teď
jak se k tomu stavět, tak byly tady takový trendy, který říkali, že tenhle ten trend k monopolu je nezdravý trend, který je třeba překonat a vrátit se ke kapitalismu volné soutěže v podobě různých regulací proti trustům, proti přílišné koncentraci výrobní síly. Takže bylo tenkrát zvlášť v Americe výrazný hnutí, který si vynutil rozdělení některých trustů, aby bylo konkurenční prostředí obnovené. Tak tohleto zvláště mezi socialisti řady lidí odmítala jako o návrat zpátky, o snaha vstoupit dvakrát do stejné řeky, když už to nové technické podmínky a nová forma organizace kapitálu stejně neumožňovala. Bylo by to prostě všechny, vycházeli z toho, že všechny takové pokusy vrátit se zpět byly umělý a nemůžou fungovat, protože kapitál je tak skoncentrovaný, že si vždycky najde způsob, jak ty regulace obejít. Ano, opak socialisté říkali, že když už je konkurence tak zdeformovaná a nedokonalá, tak řešením je určitě ji odstranit zcela a nahradit kapitalismus socialismem. Ale teď samozřejmě problém byl v tom, jak to províst. Tak řada socialistů tenkrát si myslela, že to vlastně půjde samo, že když kapitál spěje k tvorbě monopolů, který fungují v zásadě v podmínkách plánované ekonomiky, tak už prostě vlastně kapitalismus časem nastolí socialismus sám a úkolem socialistických politiků je to v parlamentu jenom ten vývoj trošku usměrnit. A dokonce se tu objevovala teorie, že jako dosud tíhnul kapitalismus v rámci národních států k monopolům, tak časem bude monopolizace pokračovat a vznikne nakonec nadnárodní ultramonopol, že tím pádem bude imperialismus nahrazený ultraimperialismem, ve kterým bude kapitál celého světa pracovat rukou společnou v mírových podmínkách, bez válek a na socialistech už bude jenom úkol odstranit vykořisťování, což by pak mělo být snadné. Což původně ani tohle nebyla socialistická teorie. I s tímhletím Hobson počítal ve své knize, že teoreticky je možný si představit, že imperialisté různých zemí spolu přestanou soutěžit a místo toho začnou budovat superimperialismus, v rámci kterého budou společně vykořisťovat třetí svět. Tedy Hobson a tuhletu jeho teorii Lenin ocenil a jako potom rýpal si do některých reformistických marxistů, kterým říkal, že nezašli ve své analýzi ani tak daleko jako tenhle ten liberál. S tím, že teda Hobson aspoň na rozdíl od těchto marxistických reformistů si nedělal iluze, že to pořád bude vykořisťování. Nicméně teda jako říkal, že kdyby se na tomhletom kapitalisté všech zemí dohodli a společně by vybudovali nějaký mírový interimperialismus, tak by tím mohli prodloužit životnost kapitalismu nejméně o jednu generaci, což psal i ve třetí vydání své knihy v roce 1938, kde říkal, že teď se to momentálně nejeví jako možný, což skutečně v té momentě možný nebylo. Do několika měsíců vypukla první světová válka, no ale vlastně se něco takového stalo po druhé světové válce, když se západní svět začal budovat novou integrovanou ekonomiku založenou na volném obchodu, na světové organizace volného obchodu, na odbourávání hranic a skutečně, jak předvídal Hobson, to bylo založené na vykořisťování. Jako prostě západní země dál vykořisťovaly třetí svět, který byl tenkrát formálně dekolonizovaný. A jako Hobson od začátku o tom neměl moc velký iluze, a takže já teda uznávám, že jeho vadství jako otloukat vám hlavu citáty, ale některý, když jsem je viděl, tak jsem věděl, že vám je musím přečíst.
Tak tady třeba se Hobson zabýval myšlenkou, co by se stalo, kdyby západní kapitalisté přestali spolu soutěžit o Čínu a místo toho by se rozhodli, že prostě budou společně vykořisťovat Čínu v rovných s tím, že si navzájem zajistí rovné podmínky a možnost si navzájem konkurovat. Takže v zájmu tak gigantického parazitického vykořisťování mohly by dokonce soutěžící skupiny spekulantů, které tu pohánějí každá svou vládu, vzdát se svého soutěžení a spolupracovat v násilných opatřeních potřebných k uskutečnění jejich plánů. Když bude jedno, takže takový pokus může přivodit převrat v metodách imperialismu. Tlaku dělnického hnutí na politiku a poměr v průmyslu na západě může čelit taková záplava čínského zboží, že bude udržovat nízké mzdy i vytlačovat výrobu. Tak teď se omlouvám, bude následovat dost hnusná pasáž. Nebo kde pozice imperialistické oligarchie má silné kořeny, může dojít k hrozbě žlutých pracovních sil nebo žlutých námezdních vojsk, zatímco kolaborace v tomto obrovském východním podniku může vést k dorozumění mezi skupinami obchodních politiků západních států, dosti těsné a silné, aby zajistila mír mezi národy v Evropě a jisté uvolnění militarismu. Tak chvíli budu pokračovat. Tento vývoj by převedl logiku imperialismu blízko k jejímu uskutečnění. Její vlastní a samozřejmé tendence neomezené oligarchie v politice a parazitismu ve výrobě projevily by se zřetelně v životních podmínkách imperialistických národů. Větší část západní Evropy pak by nabyla tvářnosti a rázu, jakým se dnes vyznačují některé části Anglie, Riviera a ony kraje Itálie a Švýcarska, které jsou navštěvovány turisty a obydleny boháči, zámožnými aristokraty, kteří pobírají renty a dividendy z Dalného východu s poněkud větší skupinou pomocného personálu a obchodníků a ještě větší skupinou služebnictva a dělníků zaměstnaných v dopravě a výrobě zboží, které rychleji podléhá zkáze. Nejdůležitější průmyslová odvětví by pak zmizela a hlavní plodiny a průmyslové výrobky by pak plynuly jako tribut z Asie a Afriky. Takže tohle to psal Hobson v roce 1902. Takže můžete si to porovnat se skutečností a uvažovat, jak moc se strefil nebo nestrefil. A Hobson, pokud jde o imperialismus, se taky zabýval myšlenkou, co by se stalo, kdyby evropské imperialistické státy spolu přestali soutěžit, přestali vytíhnout k vzájemné válce a místo toho by založili spojené státy evropské, které by pak se snažili šířit svou hegemonii postupně společně. Tak tady vám jako přečtu další citát, nebude už moc dlouhej. Takové možnosti v sobě skrývá širší spolek západních států, Evropská federace velmocí. Taková federace by nejenom nepodporovala věc světové civilizace, ale mohla by znamenat nesmírné nebezpečí západního parazitismu. Vznik skupiny vyspělých průmyslových států, jichž vyšší třídy by pobírali nesmírné tributy z Asie a Afriky. A z těchto tributů by vydržovaly velké ochočené masy úřednictva a pomocného personálu, které by už nevyráběly zemědělské a průmyslové výrobky denní spotřeby, ale vykonávali by osobní služby nebo pracovali v průmyslu druhého řádu pod kontrolou nové finanční aristokracie. Tak ti, kteří jsou ochotni odbít takovou perspektivu mávnutím ruky jako teorii nezasluhující pozornosti, nechť se zamyslí nad hospodářskými a sociálními poměry v oněch krajích dnešní Jižní Anglie, které se již octly v této situaci. Nechť si představí, jak nesmírně by se mohl rozšířit tento systém, kdyby Čína byla podrobena hospodářské kontrole takových skupin finančníků, investorů a jejich politických, obchodních a průmyslových úředníků, kteří by vydírali zisky z potenciálně největšího rezervuáru, jaký kdy znal svět, aby pak tyto zisky byly spotřebovány v Evropě. Takže připomínám, že tohle bylo psané v roce 1902, tady prostě Hobson už tenkrát předpověděl, k čemu povede vznik Evropské unie. Pokud si tady někdo myslí, že Evropská unie je protiimperialistický projekt, kterým lze proti něčemu čelit, tak jako ho můžu ujistit, že se splete. I tuhle tu pasáž Lenin vysoce oceňoval, protože i tenkrát protože
dokonce i spousta lidí tenkrát v Evropě popisovala ten projekt skoro stejnými slovy, až na to, že to hodnotila kladně. Tady Lenin uvádí jednoho sociálního demokrata, který byl v roce 1910 ze sociální demokracie vyloučený právě proto, že podporoval imperialismus. A jak Lenin to komentoval tím, že potom, když vypukla válka, tak se německá sociální demokracie vyvinula takovou cestou, že ten vyloučený sociální demokrat už by jí mohl pomalu řídit. Takže tady Lenin parafrázuje, jak ten člověk propagoval myšlenku Spojených států evropských a v čem viděl její význam. Takže propaguje Spojené státy západní Evropy bez Ruska v zájmu společných akcí proti africkým černochům, proti velkému islámskému hnutí, v zájmu vybudování silného vojska a loďstva proti japonsko-čínské koalici a podobně. Tak tohle by to bylo pro změnu v roce 1910, tak to jenom asi tady skončím, jenom asi jste viděli, jak mnoho podob může mít imperialismus a jak i to, co se na první pohled tváří protiimperialisticky, může mít imperiální cíle. No a závěr, jak moc se dá tehdejší situace srovnávat s tou dnešní, to vás asi necháme, abyste si udělali sami. A tak Honza Májíček. Výborně, děkuji moc za slovo. A já se vrátím trochu na začátek v tom, že když se bavíme o marxistické analýze imperialismu, tak ten předpoklad, na kterém to stojí, je vlastně analýza na dvou úrovních. A je to analýza na té klasické úrovni mezinárodních vztahů a zároveň je do toho promítána dynamika celého kapitalistického systému. V tom je ta analýza zvláštní a vlastně pro takový jako mainstream jako špatně uchopitelná, protože když se v mainstreamových debatách hovoří o imperialismu, tak se hovoří o válkách. Tak prostě, jo, jak moc kdo bombarduje někoho nebo jaké má zbraně. To je důležitý aspekt, ale není jediný. Jako stejně důležitý je právě dynamika systému, který k těm konfliktům vede. Je to vzájemná konkurence mezi jednotlivými státy a respektive jejich kapitály. A to znamená, že když se bavíme o marxistické analýze imperialismu, vždycky se pohybujeme na dvou úrovních, které se vzájemně ovlivňují a jsou vzájemně jako dynamický, můžou být proti sobě protikladný. A o to ta analýza je vlastně méně intuitivní než klasická analýza mezinárodních vztahů, kdybychom se bavili o nějakých mezinárodních smlouvách, o porušování mezinárodního práva a tak. A k té systematické nebo té systémové analýze imperialismu, respektive k té moderní interpretaci přispělo několik významných autorů. A mezi jedním bych chtěl zmínit Emanuela Wallersteina, který vychází nebo popisuje teorii světových systémů právě jakožto popis dynamiky vzniku a rozvoje globálního kapitalismu. A Wallerstein ve svých dílech vlastně se dívá na vývoj kapitalismu od konce novověku, ve kterém vlastně ukazuje, jak vzniká taková světová ekonomika, jak si to vlastně představit, jakožto nějaký spojené výrobní vztahy nějakého tím způsobem výroby a spojeného celku. Jo. To znamená, on třeba říká, že Evropa 16. 17. století byla taková světovou ekonomikou. Ne proto, že by nutně zahrnovala celý svět, ale že vlastně překračovala svojí povahou ty jednotlivé státy, které v tehdejším světě existovaly. A v té současné debatě o imperialismu vlastně dominuje taky jméno Giovanni Arrighiho, který ve svém díle teoreticky empiricky dokazuje, že
to vývoj toho kapitalistického světa můžeme pozorovat v takových cyklech vzestupu a pádu různých světových hegemonií, to znamená politických a ekonomických formací, které nějak dominují tomu světovému měřítku, a podle něj každý ten cyklus vlastně odpovídá podobné struktuře jako v Marxově kapitálu, to znamená v té klasické formě peníze, zboží, peníze toho cyklu, to znamená máte peníze, investujete do zboží, vznikne zboží, prodáte ho na trhu a máte víc peněz, to je ta klasická formulka, kterou ti z vás, kteří se setkali s Marxovým kapitálem, tak určitě dobře znají. A on říká, no ale když se podíváme na dějiny toho světového systému, tak vlastně vidíme něco podobného, že tím ústředním aspektem toho vzorce je teda střídání materiální expanze v té první části, to znamená jako peníze zboží, a potom jeho přechod do financializace, to znamená, že v momentě, kdy v té první fázi jsou mobilizovány obrovské kapacity výrobní, vzniká spousta nových továren, nového zboží, tak se ta výroba a ekonomika urychlí tím způsobem, že potřebuje mnohem rychleji a mnohem víc peněz, to znamená, že se mění ve zboží na peníze a začíná dominovat ne produktivní nebo průmyslový kapitál, ale finanční kapitál. Jo, a příkladem takového stádia je třeba potom financializace některých odvětví. Viděli jsme třeba v roce 2008 velkou bublinu, která praskla, když bylo sfinancionalizované bydlení ve Spojených státech. Tak, no a tato kapitalistická dynamika na pozadí vlastně těch mezinárodních vztahů mě přivádí k té první, o které bych chtěl mluvit, respektive o té současnější, a to je pozice jednoho z těch států, které vlastně dominují těm mezinárodním vztahům, a to jsou Spojené státy americké. Martin tady mluvil o té klasickém období imperialismu, to znamená o období od druhé poloviny, nebo poslední třetiny 19. století do začátku nebo průběhu první světové války. A toto období se dá ještě protáhnout vlastně až do začátku druhé světové války. A od druhé světové války do nějakých 90. let, to znamená do kolapsu Sovětského svazu, tak vlastně můžeme mluvit o souboji jako velkých bloků, ale zejména o nástupu Spojených států jakožto světového hegemona, a po roce 91 samozřejmě po nějakém období deseti let vlastně o snaze o vytvoření unipolárního světa nebo vlastně existenci unipolárního světa. Tak, ale abych se vrátil ještě trošku zpátky, ta politická a ekonomická projekce moci, kterou Spojené státy vykonávaly v té období po první světové válce, byla nejlépe vidět na intervenci Woodrowa Wilsona, prezidenta amerického, na pařížský mírový konferenci po první světové válce, kde se snažil představit nějakou alternativu vůči projektu, který symbolizovala ruská revoluce z roku 1917, že, která rozbila té klasické mezinárodní vztahy, protože zrušila tajnou diplomaci, mluvila o míru bez anexí a retribucí, mluvila o právu národa na sebeurčení, což mimochodem hezky korespondovalo i s Wilsonovou vizí právu národu na sebeurčení. A Wilson se snažil představit politický projekt globálního řádu, který by zajistil nějaké mírové uspořádání. A kanadský politický geograf Neil Smith se dívá na tu agendu, kterou Wilson předložil v Paříži, a říká, ta brilantnost tady těch návrhů spočívá v tom, že si Wilson implicitně uvědomuje, že spojení geografie a ekonomiky, to znamená toho, co jsme viděli u klasických impérií, jako to znamená přímá kontrola nějakého území, a vlastně není něco, co by bylo nevyhnutelného. Že může existovat ekonomická, politická expanze bez té expanze
geografický, bez nějakého fyzického obsazování území. A že lze a že je vlastně v zájmu Spojených států vytvořit takový globální řád, ve kterém by ta vojenská expanze nebyla nutná a nebyla podmínkou pro vytvoření světového trhu. Takže tenhle ten imperialismus bez kolonií vlastně něco, co už se objevuje tady po první světové válce, jakož něco bezprecedentního, nějaký kvalitativní zlom v tom, jak se na imperialismus můžeme dívat. Nicméně, úspěch byl jenom částečný a druhá světová válka samozřejmě poměry změnila a můžeme se k tomu vrátit třeba v debatě. A na jejím konci v roce 1944 se ale Spojené státy opět snaží o rekonstrukci, o nějaké nové pokračování a tím je vznik Bretton-Woodských institucí, zejména Mezinárodního měnového fondu, který má zajistit dominantní postavení Spojeným státům ve formě velmoci, která bude hlavním věřitelem, respektive bude to měnový fond, který bude půjčovat, ale Spojené státy v něm budou hrát tu hlavní roli. A Maynard Keynes, který byl vyjednavač za Velkou Británii, tak se z toho posledního vyjednávání vrátil velmi rozhořčen a říkal, že jel na jednání, aby se setkal s světovým společenstvím, ale potkal tam tyrana. A po porážce nacistického Německa a Japonska, tak před Spojenými státy stála vlastně výzva, jak zajistit ten globální liberální řád. A tím hlavním protivníkem nebyl nikdo jiný než Sovětský svaz. Ne proto, že by byl v těch prvních poválečných letech přímým vojenským nebezpečím, konec konců Spojené státy měly monopol na atomovou bombu chvilku, ale proto, že jeho geografická expanze vytvořil vlastně unitární blok, který mohl konkurovat a mohl zajistit nestabilitu a byl konkurencí tomu liberálnímu, otevřenému liberálnímu řádu hospodářských a mezinárodních vztahů, protože působil jako konkurenční hegemon. A americký plánovači vojenský si hned v prvních letech po skončení války vlastně vytkli za cíl zabránit tomu, aby se v západní Evropě stalo, aby se západní Evropa stala zranitelná vůči tomuhle bloku, a to jak ekonomicky, tak politicky. A jediným způsobem, jakým toho šlo dosáhnout, bylo znovu vybudovat západní Evropu jakožto hospodářsky fungující celek. George Kennan, což je jistě známá postava, politolog a autor politiky zadržování Sovětského svazu ve Spojených státech, tak ve svém takzvaném dlouhém telegramu, což byl takový dokument, tak se otevřeně říká, že snahou Spojených států je vybudovat západní Evropu, obnovit její hospodářské vztahy jak se Spojenými státy, tak s Asií a Latinskou Amerikou tak, aby nebylo možné vytvořit takovou politickou nestabilitu, kterou by mohla Moskva potom využít k vlastní politické nebo ekonomické expanzi a zároveň, aby se zabránilo tomu, že by Sovětský svaz měl obchodní a další vztahy se Západem. To znamená, šlo ho o to izolovat. No a nejlepším nástrojem, který vznikl pro obnovu západní Evropy, byl samozřejmě Marshallův plán, který pomohl vybudovat vlastně to, co se potom v roce 50 začalo budovat jako předchůdce Evropské unie. Tak politický ekonom Robert Wade si jednou dělal takový myšlenkový experiment a říkal, představte si, že jste moderní římský císař, který ale žije v dnešní době
a rozhodnete se, že byste rádi měli velkou římskou říši, ale prostě máte tady ten systém těch suverénních států, tak jak ho známe. Tak co byste dělali? No tak asi by bylo inteligentní, abyste vytvořil systém, který nebudete muset kontrolovat vojensky. Jo, celý. Nemusíte dobít celý svět, to je náročné, vlastně nemožné a většina okupovaných zemí není úplně šťastná, když je někdo okupuje. Takže chce to jednat ne pomocí donucování, ne pomocí síly, ale pomocí hegemonie. Takže byste vytvořili síť institucí, a v níž byste byli hegemon, a které by všem členům, účastníkům dávali pocit, že tam patří, že to je správné, že to je přirozené a že vlastně jednají podle pravidel, když tam jsou. Zároveň by ale ty pravidla vyhovovaly taky hodně vám a ještě byste svoji měnu, s ní udělali hlavní rezervní měnu celého toho systému, to znamená, že by vám mohla pomoct kontrolovat tok investicí přímých a mohla by vám pomoct kontrolovat, kdo toho systému jako může jít, kdo do něho nemůže jít. No a tenhle myšlenkový experiment, jak jste samozřejmě poznali, je velmi, velmi jednoduše, tak trochu odpovídá situaci Spojených států v tom, že opravdu existuje síť nadnárodních institucí, ve kterých Spojené státy mají rozhodující roli, ať už je to Měnový fond, Světová banka, Světová obchodní organizace, ať už je to finanční systém, konec konců jeho použití jako zbraň v tom konfliktu na Ukrajině je vlastně jeden z takových jako přímých důkazů toho, že i hospodářské nástroje se dají poměrně dobře využít jako zbraň přímá, když je potřeba. Tak tohle je nějaká jako situace, do které se ty Spojené státy postupně vyvíjejí od toho roku 45 až do 90. let, kdy se stane něco, co je úplně bezprecedentní, a to, že se rozpadne ten východní blok a Spojené státy zůstanou tím světovým hegemonem. No. A co teď? Robert Brenner, další teoretik marxistický, tak se vlastně ptá, Čím to je, že Spojené státy dokázaly vytvořit takovýhle systém, ve kterém jsou ty zájmy akceptované jako takovým obrovským množstvím států a že od roku 45 až doteď vlastně nevznikla válka mezi těma západníma státama, které samozřejmě jako konkurují ekonomicky, že jo, není to jeden stát. A ta odpověď na to je v tom, že specifikum toho západního imperialismu je v tom, že je to imperialismus institucí, to znamená nějakých sdílených pravidel liberálního trhu, který je výhodný jak pro Spojené státy, tak ale pro ty členské státy západu, dneska i nás tedy samozřejmě. A příkladem, který uvádí, je válka v Iráku. Že ta forma kontroly, kterou Spojené státy tam uplatnili, to znamená, že svrhli Saddáma Husajna, nastavili tam nějaký režim, umožnil nejenom Spojeným státům a jim jako korporacím, ale spoustě dalších se na tomhletom zisku a na tomhletom trhu podílet. To znamená, není to tedy imperialismus toho klasického typu, jako kontrola kolonií, jak jsme ho známe z toho 19. století, ale jako mnohem, mnohem sofistikovanější a mnohem, řekněme, multilaterálnější imperialismus. Je to prostě imperialismus, ve kterém existují tyhle ty příležitosti pro každého, kdo se chce podílet. Když se tady bavíme o současném imperialismu, tak já jsem teď hodně hovořil o těch Spojených státech jako o dominantním hráči, o někomu, kdo podpírá ten systém, řekněme, ze západu. A neznamená to, že by neexistovaly jiné imperialismy. Samozřejmě existují,
A tím posledním a tím aktuálním samozřejmě jako aktuálně, kterým se tak projevuje v blízkosti, je samozřejmě ten ruský imperialismus a je vlastně válka, je konflikt na Ukrajině. A je potřeba říct, že z té systémové analýzy je střet mezi je válka na Ukrajině klasickým střetem jako mezi imperialistickými bloky v tom případě, v našem případě NATO, Evropská unie a Ruská federace, a tím válčištěm je samozřejmě Ukrajina. To je, řekněme, hrubý analytický rámec, ve kterém se pohybujeme. Otázka ale pro nás tady je, jakožto aktivisty, co to konkrétně znamená. Si myslím, že nemůžeme totiž zůstat jenom u té abstraktní analýzy, ale musíme si položit otázku tedy, jak z toho. Tak první věc je, že je potřeba, aby ta ruská invaze byla poražena. A to nejenom proto, že to je správné, ale proto, že to otvírá možnost pro nějakou další změnu. Tím důležitým faktorem ale téhleté změny je hnutí, nebo aspoň snaha o vybudování hnutí jako v samotném Rusku, které by přišlo s nějakou pozitivní alternativou. Jo, zatím jich tam moc není, spousta protiválečných aktivistů je zavíraná a je čelí prostě bezprecedentní represi. Na druhou stranu řešením pozitivním řešením, že jo, pro nás a nemůžou být pouze jako zbrojní korporace, které si vydělávají peníze na dodávkách nových zbraní. Jo, to je prostě to není řešení tohle konfliktu. To je současná nutnost, která se tam odehrává, protože nemůžete se bránit bez zbraní. Ale zároveň jsou tady jako jasné limity, protože dodávkama zbraní se posiluje moc nikoliv obyčejných lidí, ale těch nadnárodních zbrojních korporací. Mimochodem, ty se snaží taky ozelenit svoji politiku a představovat se jakožto firmy udržitelné a společensky odpovědné, jak nedávno se pokusili v německém Bundestagu se tak prezentovat, že jeden z těch zbrojních lobbystů říkal, podívejte se, my přeci potřebujeme ten certifikát té společenské odpovědnosti, protože my přeci pomáháme v tomhletom. To znamená, myslím si, že ta systémová analýza imperialismu nám může pomoct v tom vidět střet mezi těma velmocema, jakožto konkurenční boj těch jednotlivých kapitálů, ve kterém obyčejní lidé vždycky trpí, protože jsou mobilizováni k tomu, aby zabíjeli, buď protože je jim říkáno, že obnoví jako Velkorusko, nebo protože prostě je to nejčestnější, co můžou udělat, ale trpí vždycky. A zároveň pro nás tady, podle mě v České republice, je důležité si uvědomit, že bychom měli bojovat proti ideologii militarismu, která odvádí pozornost od důležitých sociálních otázek a přesouvá peníze do většího zbrojení, protože vytváří prostě obraz nepřítele, který nás chce jako tady podříznout. Jo? To jsou podle mě dva aspekty, které vyplývají i historicky z odporu proti imperialismu. A jenom pro ty, kteří mají možná tendenci jako se ošívat kvůli těm zbraním, tak ten můj základní argument je asi takový, když Spojené státy napadly Irák, tak všichni, co protestovali proti válce v Iráku, tak byli proto, aby ta americká invaze skončila neúspěchem. Ne proto, že bychom měli rádi Saddáma Husajna a jeho režim, ale proto, že jsme chtěli porážku nespravedlivý invaze, která byla vedena jenom ve prospěch nadnárodních ropných koncernů. To byl ten hlavní argument. A stejně tak, když někdo říká, no ale podívejte se, ten režim na Ukrajině byl podivný. Jako výhrady proti režimu na Ukrajině můžeme klidně mít, ale první je porážka toho ruského imperialismu, který útočí. Tak touhle aktuálních věcí bych rád ukončil a děkuji za pozornost. Tak teď bude prostor pro dotazy. Já teda s dovolením
bych položil první dotaz, který mě napadl teď tady, jak jsem vás poslouchal. Je to teda víceméně teoretický dotaz, ale jak teda ten současný ruský imperialismus, který se tedy tragicky projevuje právě teď tou probíhající válkou, jak vlastně zapadá do těch tradičních teorií imperialismu, protože na jednu stranu jsou tu jako shodné prvky, například to, co ten Leninův prvek těch monopolů, tak všichni víme, že v Rusku jsou, když ne monopoly, tak oligopoly, jo, jsou tam oligarchové. Na druhou stranu se ovšem nedá úplně říct, že by Rusko například uplývalo jako přebytkem kapitálu nebo finančního kapitálu. Já trochu narážím na to, co jsem sám studoval, sice Tonyho Cliftona a státní kapitalismus v Rusku, který se teda týkal stalinského období v Sovětském svazu a který tam poukazoval na to, že ten ruský imperialismus trochu jako byl a je odlišný, protože jeho určitým prvkem je teprv jaksi snaha dohnat, získat ten kapitál ve formě nerostného bohatství. Tady vidíme jasné známky toho, že nejde tolik jakoby o expanzi toho finančního kapitálu, jako vidíme ze strany USA nebo Západu, nebo vůbec, jak s tím operují ty tradiční teorie. Takže tohle mě napadlo teď, jestli chce někdo odpovědět. No tak přemýšlel jsem o té otázce a nenašel jsem odpověď. Mě taky jako ruský imperialismus do té klasické teorie moc nezapadá, protože ať šlo Putinovi o cokoliv, když napadl Ukrajinu, tak zájem ruských oligarchů to nebyl. Určitě to nebylo motivovaný tím, že by ruský kapitál někam potřeboval udat svoje přebytky, tak nevím. No a i ta klasická teorie ani netvrdila, že chce postihnout všechny důvody. Hobson na začátku říkal, že neřeší, jestli ty příčiny krýjí on vůbec jsou hlavní. Lenin ten teda nic takového neřekl, akorát řekl, že prostě neměl prostor, aby v práci pojednal o neekonomické stránce imperialismu, protože se mu to prostě do rozsahu nevejde, takže no a nedokážu vám k tomu nic říct a doufal jsem, že mi tu otázku nikdo nepoloží. Já zkusím. Když jsem začínal na začátku ten úvod, tak si myslím, že je právě důležitý vědět, že my se bavíme zároveň o dynamice toho systému a zároveň jako hospodářského vývoje toho systému a zároveň o dynamice mezinárodních vztahů. A to si myslím, že je vysvětlení nebo aspoň část vysvětlení pro tu ruskou invazi, protože dlouhodobě od rozpadu Sovětského svazu byly mezinárodní vztahy utvářeny unilaterálně Spojenýma státama a zejména rozhodnutí rozšířit NATO do východní Evropy vlastně byl takový jako zdvižený prostředníček jako těm dohodám, které byly učiněny po rozpadu Sovětského svazu. A je jedno, jestli si myslíme, že to bylo správný nebo špatný, prostě to tak jako bylo. A tady hraje důležitou roli právě to vnímá jako ta otázka těch mezinárodních vztahů, protože když byla bezpečnostní konference NATO v roce 2008 nebo 2009, mě nechytejte úplně za rok, tak tam Putin reagoval na tuto expanzi na východ a řekl, tímto rokem končí tady tohleto budování jako unipolárních mezinárodních vztahů, a už nás musíte brát vážně. Jo? Potom prostě po těch letech chaosu a úpadku nás musíte brát vážně. A Ukrajina je vlastně jakoby je jako třetí pokus o to jako ukázat, že Rusko se má brát v mezinárodních vztazích vážně, protože hned po tom summitu NATO byl konflikt v Gruzii kvůli Abcházii a Jižní Osety. A už několikrát, že jo, nejprve v 90. a pak na přelomu 0. a
99-2000 bylo potlačování jako odporu v Čečensku. Potom si Rusko vyzkoušelo svůj jako mezinárodní dobrodružství v Sýrii, jo? Což vlastně trošku zrcadlově kopíruje takové kroky jako ze Spojených států, jo? S Afganistánem a Irákem. A jo, a vždycky dobře, tak jako ty Rusko, ale jako v zásadě OK. A pak začal Krym a Ukrajina, jakož to bezprostřední jako před polí, jo, chápou ruští představitelé jakož to něco, co patří do jejich sféry vlivu, jo. Byť my tu musíme jako kašlem na nějaký jako sféry vlivu, že jo. My jako takovýhle věci jako odmítáme z principu. Ale tahle ta územní expanze, která má zajistit nějakou národní suverenitu podle těch ruských představitelů a nějakou obranu a tak je vlastně důvod tady tohohle a nemusí to mít nutně, nemusí to být ekonomicky výhodný. Konec konců sám, že jo, jak Martin hezky ukazoval, jako sám imperialismus nenutně vždycky je ekonomicky výhodný v tom smyslu, že by přinášel bezprostřední hospodářské zisky, ale bezpečnost nějakého území, jeho celistvost, jeho nějaká schopnost se bránit je dostatečný motiv v mezinárodních vztazích pro invazi někam nebo pro dobytí nějakého území. Jo, ten ruský imperialismus není imperialismus institucí jako primárně, ale má je taky, má různou, že má Schengenskou organizaci spolupráce, má různé spojenectví, má několik těch organizací vojenských, jako té vzájemné obrany, to znamená, má i tenhle ten aspekt, ale samozřejmě v otázce Ukrajiny má samozřejmě primárně tu klasickou podobu dobývání území, takže si myslím, že ten klíč k té odpovědi je vlastně to umět spojovat tu politickou otázku těch mezinárodních vztahů a tu dynamiky toho systému. Tak já děkuji a teď tedy prostor pro vás, kdo má dotaz. Dobrý. Já předem svýho dotazu ještě si něco jako shrnu. Jo. A americký nebo západní imperialismus je prostě toho typu, že vlastně my využíváme, nebo západ využívá prostě rozvojový svět. Jo. Tam prostě lidé dělají pod dolar na den častokrát, nebo o trošku lepších podmínkách, a západ jim půjčuje peníze a to je systém, který funguje. Půjčuje jim tolik, aby to v životě nemohli splatit a půjčí jim zase znova, protože z toho prostě těží neuvěřitelné zisky. A my vlastně žijeme na úkor těch lidí tady všichni, jako v tom bohatém severu. A v podstatě Rusko vlastně si založilo ten BRICS. Tady bylo řečeno, že mají nějaké instituce, tak třeba BRICS je taky taková jedna. A to je vlastně, že jo, Británie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika. Brazílie, samozřejmě. Jo, a prostě jdou na to trošku jinak, přijdou do rozvojové země, udělá nějakou infrastrukturu a vezmou si suroviny a ještě vlastně ta centrální banka BRICS se snaží podporovat ty místní vlastně lokální měny. A prostě už nedávno vyhlásili, že by se zamyslet nad tím, že budou transferovat některé věci mimo dolar. Jo? To už se dávno ví, to už prostě s tím přišel BRICS už dávno. A prostě i mě to teda vede k otázce, jestli válka na Ukrajině není jenom taková jako záminka k těmhletěm transakcím, protože do té války na Ukrajině oni zvou vlastně všechny ty různé země, aby se připojili k Rusku. Oni je tam chodí podporovat, jsou tam vlastně žoldáci ze všech těch zemí, kde Rusko jako nějakým způsobem operuje nebo nějakým způsobem tam prochází nějaká výměna jejich zájemná. A z toho hlediska vlastně je to taky těžký na to reagovat tak, že prostě hodně lidí třeba vnímá to Rusko jako nějaký dobrý, jako, jo? Že jako je to jako lepší než ten Západ, že vlastně dělá ty lepší věci a že vlastně ta válka na Ukrajině je vlastně opodstatněná nějakým způsobem. Samozřejmě není, je to kravina. Ale prostě Rusko se snaží vytvořit takový obraz a v podstatě
teda je otázka, jestli celá ta operace na Ukrajině není jenom prostě takovýhle ukázání síly, prostě my budeme operovat na části světa, my se chceme zvolit dolarů a prostě válka je jako vítaným prostředkem, jak prostě všechny propojit a jak toho docílit. Děkuju. Já myslím, že až takhle úzce spolu země BRICS nekooperují většinu toho, co jsi popsal, dělá Čína na vlastní pěst a Rusko v tom hraje úplně podřadnou úlohu a pokud by tohle bylo jeho cíl, to, co říkáš, tak si myslím, že fakt nezvolili tu nejpraktičtější cestu, jak to udělat. Tak někdo další? Ďakujem, tak ja som sa tiež prihlásil hlavne kvôli tomu, že už tu nejak veľmi nikto nechcel. A chcel som skôr len takú poznámku, že ja teraz vlastne do školy tiež robím, už posledný rok je to taká dvojročná práca, dlhodobejšia a dlhodobejší výskum ohľadom imperializmu. A moja konkrétna otázka sa týka toho, ako vplýval britský imperializmus na africké krajiny. A ja som to konkrétne rozdelil na dve typy imperializmu, ale respektíve typy kolonializmu. Ktoré boli taký settler colonialism a vykoristovací kolonializmus. A som tomu dal konkrétne príklady, napríklad Juhoafrická republika je príkladom toho, ktorá krajina prosperuje viac ako ostatné krajiny Afriky. A moja hypotéza bola vlastne ohľadom toho, že to je už od dôb toho kolonializmu. Že sa zachádzalo s týmito dvoma krajinami a s týmito krajinami úplne inak počas dôb kolonializmu. Napríklad s Ganou a s väčšinami krajinami Strednej Afriky alebo čokoľvek bola tá sféra Veľkej Británie. Boli v podstate tam len vynášané tie ich rôzne suroviny a čo tam mali, takisto pracovná sila a nestávali tam v podstate infraštruktúru inú ako tú, ktorú potrebovali na ten obchod a na to rozširovanie toho svojho kapitálu a obohatenie tých ľudí v Európe. Zatiaľ, čo tam sú potom ten druhý typ kolonializmu, čo bol napríklad v Južnej Afrike, kde sa sťahovali kvôli priateľnejším podmienkam, čo sa týka počasia, tak sa tam sťahovali aj britskí občania a tieto krajiny boli potom mali tú výhodu, že tam potom tá Veľká Británia stavala lepšiu infraštruktúru, školy, čo ale nebolo pre tie krajiny samotné a to je, čo si veľa ľudí a tá krajina pravica hlavne vysvetľuje, že ten kolonializmus bol vlastne dobrý, lebo tam priniesli veľa veci, už aj takéto, počuť, tam priniesli veci ako školy, zdravotníctvo, ale to sa hlavne týkalo, to bolo postavené hlavne pre tých bielých ľudí, čo sa tam prisťahovali z tej Británie, a nebolo to vôbec pre tých ľudí tam. A to, ako si to obraňovali, bolo to, že samozrejme tí ľudia iných rás sú niečo menej ako tí Európania a že jediní ľudia, ktorí si tam zaslúžia to vzdelanie a tieto, pardon, ja neviem, či už hovorím príliš dlho. Myslel, že to bude taký prídavok k tomu, že sa o tom až tak nehovorí konkrétne o tom africkom kolonializme. A dosť často sa stretávam práve v tých hádkach som s tou extrémnou pravicou ohľadom tohto. A oni sa často opierajú argument, že priemerné IQ v Afrike je nižšie a takisto to sa dá vysvetliť tým, že IQ závisí na stimulácii toho štúdia. A keďže nedostávali ich rodičia školu, nedostávali vzdelanie, tak ich IQ nemohlo byť tak stimulované ako ľudí v Európe, keďže kvôli kolonializmu im nebolo dopriaté to vzdelanie, čo bolo napríklad nám v Európe. Takže je to samozrejme úplne hlúpy argument. A takisto sa stretávam s argumentmi, že boli napríklad tak, prečo napríklad Afrika nezačal ten kolonializmus skôr voči Európe. A to je tá marxistická teória imperializmu, ako ja som to rozumel a myslel som, že aj to spomeniete, ale ohľadom toho, že
prečo Európa mala vlastne tú veľkú výhodu nad Afrikou, že prečo rýchlejšie ekonomicky rástla. A to boli hlavne dve dôvody, z toho, z čoho som prišiel, nejak marxistická literatúra a takisto nejaké dáta. Bolo to, že Európa má hlavne výhodu tu, že je oveľa väčšie, a to znamená, že tam oveľa väčší priestor, tie kultúry medzi sebou, to svoje vedenie a celkovo informácie, či už cez vojny, proste si ich chce seba vymeniť cez nejakú kooperáciu. A takisto to, že samozrejme tie podmienky toho vyjať rôzne potraviny sú tam oveľa priateľnejšie ako na púšti v Afrike, čo je oveľa priateľnejšie pre rast ekonomiky a pre rozvojcie ako v Afrike. A nejedná sa o proste podradenosť žiadnej rasty. Jedná sa proste o tie iné podmienky, ktoré nám boli dané. No a len to som chcel spomenúť, že by to bolo niečo, čo by sa s tým súviselo. Ďakujem. Tak ja možná... možná mě napadlo, že co tady teď zaznělo, že možná by se z toho dala jako formulovat otázka i na nějaký, řekněme, kulturní aspekt toho imperialismu, protože v tom 19. století se ty koloniální imperiální mocnosti cítily jaksi jako nositelé té kultury, ty nadřazení, a do určité míry to i teď sledujeme vlastně na té Ukrajině ze strany Ruska, které se taky občas tam zaznívá v té rétorice, že oni jsou ty nositelé kultury, že Ukrajinu vymyslel Lenin nebo nějaký takovýhle jako blbosti. Takže no, nevím, jak ten dotaz přesně sformulovat, ale jako otázka tady na ten kulturní aspekt, jestli to v sobě něco nese, nebo je to jenom na to nabalený. No, tak co je příčina, co důsledek, to je někdy dost těžký určit, můžete si všimnout, jako je docela snadný konstatovat, že A souvisí s B, ale jestli A ovlivnilo B, nebo jestli B ovlivnilo A, to je, to už je obtížnější věc. No, já většinou vycházím z toho, že ekonomické podmínky jsou dost zásadní, takže toho zpravidla ovlivní víc. Ne, že bych si kvůli tomu myslel, že kulturní pohyb je vždycky daný ekonomickou základnou, ale bývá dobrý koukat se tímhle směrem vždycky. No jenom podle mě není úplně náhodou, že jakoby v období klasického imperialismu a kolonií se taky protíná s různými pseudovědeckými teoriemi o jako rasách a o jejich jako podrazenosti a nadrazenosti, že tam existovala nějaká prostě systematický vzdělávání a systematická propaganda v tom, že prostě existuje jako ta bílá nadřazená rasa nad těma jako primativema a divochama, že jo. Takže jakoby ano, jak Martin správně říkal, jako nemůžeme tomu dát úplně jakoby nějakou přímou nějaký přímý vztah, nebo ale podle mě tam nepochybně je, protože když provádíte nějakou politickou akci, tak ji musíte zdůvodňovat. Jo. Vždycky existuje jako ideologie, která dává těm věcem smysl, jo, z pohledu někoho, jo, jako tak. A když bychom se zase vrátili k těm aktuálním věcem, že z pohledu jako tak Putinovy ideologie, tak jako vrací, že jo, tady Malorusy do velké náruče, prostě kam patří, že jo, tak to je jako ideologická konstrukce, která má odůvodnit, proč se to děje, že jo. Jo, málo který politik, jak válečník by jako říkal, tak a naším úkolem je jako vytvořit co největší utrpení a válečnou destrukci, že jo. To není jako propagandisticky to, co by vás jako lákalo, jo. Je pár jako řezníků na světě, kterým se to třeba líbí, jako někomu ubližovat, někoho jako zabíjet, jo. Jsou takový perverzní, ale pokud chcete mobilizovat, že jo, zdůvodňovat to, tak to vždycky zdůvodňujete nějakým něčím ušlechtilým, že jo. Přinášíte civilizaci, přinášíte svobodu a demokracii, jo. Vždycky
Nikdo neříká, my jsme ti zlí, kteří jdeme dělat zlo. My jsme vždycky, že jo, když někdo jako útočí a vede válku, tak je přeci ten dobrý. Jo, tak buď někoho osvobozuje, nebo brání vlastní stát nebo národ, že jo, potřebuje mu vybudovat větší životní prostor. Jo, těch zdůvodnění je celá, samozřejmě celá ideologicky celá řada. Takže je podle mě jako samo sebou, že když podnikáte taková dobrodružství jako byly západní kolonie v Africe, které se jako projevovaly jako brutálně velmi, tak to musíte mít nějak zdůvodněný, že jo? Jako, nebo musí tam být nějaká jako racionalizace tady těchto věcí. A to ta kulturní nebo ideologická složka jako umožňuje. Já jenom drobnou poznámku, teda jako samozřejmě je jasný, že ekonomika nevysvětluje všechno a že občas může být vysvětlení nějakého jevu v první řadě kulturní, ale když se někdo snaží všechno systematicky vysvětlovat kulturou, tak ten většinou nechce nic vysvětlit, spíš se pravděpodobně snaží něco zakrýt. Tak děkuju. Ještě nějaký dotaz tamhle? Díky. Já bych nejdřív ještě zareagoval na jeden bod u předchozího tazatele. Ta skutečnost, že lidé v některých zemích, jako například v Africe, získávají v IQ testech nižší skóre, nezávisí na tom, že by byli při výchově méně stimulovaní, ale na tom, že IQ testy jako takové jsou kulturně podmíněné a jsou konstruované tak, že lidé kultur mimo Evropu a Spojené státy v nich prostě uspějí hůř. Ale k otázce, já bych chtěl zavést řeč na rozdělení, o kterém jsem slyšel spíš okrajově a nestudoval jsem ho blíž, ale mám povědomí, že v teorii světového systému se rozlišují země na imperiální jádro, periferie a poloperiferie. Tak jak tomu rozumím, to rozlišení závisí na globální dělbě práce a vykořisťování. Takže země periferie jsou zaměřené na těžbu nerostných surovin a jsou odbytištěm výrobků. Země imperiálního jádra vyrábějí pokročilé výrobky, které se potom rozesílají a rovněž vykořisťují periferní státy. Ale pak tam pořád straší ty poloperiferie, které se vlastně podílí na obou těch charakteristikách, pokud vím. To znamená, částečně jsou vykořisťovány a částečně vykořisťují. A mezi tyto země by právě měly patřit zmíněné země BRICSu, konkrétně Rusko a Čína. Mě by zajímalo, pokud to tak platí a pokud tomu dělení rozumím správně, jak tady ta charakteristika ovlivňuje imperialismus těchto zemí. Protože většinou, když se mluví o imperialismu, je to v konotacích zemí imperiálního jádra a ne těch ostatních. Ti pěkně děkuju za otázku. Jo, v pořádku. Teorie světosystému, jak už jako název napovídá, tak teorie světosystému má to hledisko globální. Jo, to znamená, že pokud se na ně díváme, pokud v tom Wallersteinově aspoň po variantě, tak on správně si říkal, že vnímá to rozdělení jako v pomocí mezinárodní dělby práce, to znamená, jakou roli v akumulaci kapitálu globálně hrajou ty jednotlivé roli, jednotlivé země roli, jak moc se podílejí na přidané hodnotě, jak moc jsou subdodavatelé sami do nějakých finálních zemí toho jádra a jejich je to, ale ty semiperifery, poloperifery, jak se říká, tak je to nevymaňuje z nějakého jako imperiálního nebo imperialistického chování, protože to klidně mohou ve vztahu vůči těm periferiím například. Jo, jakože řekněme, že Brazílie asi těžko bude jako napadat Spojené státy, nějak, asi nebude ani provádět nějakou hospodářskou jako expanzi do Spojených států, byť jednotlivé brazilské firmy možná mohou, jako by aspoň formálně, ale není to nějaký systémový
rys, nebo nějaký prvek, který bychom mohli. Ale už vůči menším státům, třeba Karibiku, tak už takováhle pozice být klidně může. A to dominantní postavení tam klidně být může a může prostě znamenat například to, že budou ovlivňovat jako politický vývoj v těch menších zemích. To znamená, že ten, abychom si to dobře představili, my se opravdu bavíme totiž na zároveň při těch analýzách světosystémových, zároveň jako bychom hráli šachy na vícero šachovnicích nad sebou a jejich výsledky se vzájemně ovlivňují. Jo, to znamená, že žádná z těch šachovnic není úplně, na žádné z těch šachovnic není úplně vyloučený nějaký tah, jenom i podle toho, jestli je nahoře nebo úplně dole, je mnohem méně pravděpodobný, že se ten tah stane, kdybych použil tu metaforu. Tak já ti odpovím jako neodborník, takže možná moji odpověď neber až tak vážně, ale řekl bych, že když nějaká země patří do poloperiferie, tak ve srovnání s takovejma spojenýma státama nemá takovej soft power, že by všechny ovlivňovala zároveň přes ekonomiku, přes kulturu, přes propagaci svého životního stylu. Takže jí zbývá už jenom hrubá síla, asi jako Rusku. To bych si tipnul. Aspoň u toho Ruska mi to sedí, u těch ostatních tolik nevím, ale asi částečně jo. Tak, někdo další? Tak já bych se vlastně vrátila k té aktuální situaci kolem té války na Ukrajině, protože se mi zdá, že v tom mediálním prostoru právě jako s tou aktuální situací, tak se třeba objevuje jako daleko větší prostě akcent jako na NATO a na vlastně takový to jako trošku návrat toho myšlení jako toho bipolárního světa nebo té vlastně studené války. Což je něco, co jako my jako levičáci určitě teda nechceme. A právě proto se vás teda chci zeptat, třeba jakou byste navrhovali vlastně jako tu strategii, jak třeba mluvit, nebo jakou koncepci vlastně, jaký jako nový bezpečnostní architektury Evropy vlastně bychom měli navrhovat, tak aby prostě jsme se jakoby vyhnuli všem těm, nebudu vyjmenovat všechno, ale prostě těm rizikům, který jako nechceme. Tak asi bych třeba argumentoval tím, že no, Ukrajina není v NATO a dokáže se proti Rusku bránit docela dobře, aniž by se země NATO zapojovaly přímo, takže nějaký dodávky zbraní by asi západní země zvládaly, i kdyby NATO neexistovalo, takže zatím se mi jeden zdá, že by události nějak potvrdily smysl jeho existence. No, já bych pokračoval zase o krok dál. Já si myslím, že smysl existence NATO byl ztracen už dávno. A že stejně jako Varšavská smlouva, tak i NATO se mělo rozpustit po konci studené války. A myslím si, že evropská bezpečnost se musí řešit úplně jiným způsobem. Protože pokud se jenom, a teď fakt se stačí vrátit o pár let zpátky, když se podíváme na summit NATO v Londýně, kolik to bylo? Před pár lety v Londýně prostě, tak tam se mluvilo o mozkové smrti NATO a o tom, že vlastně jako jaký má být účel. Oni horko těžko vymysleli síly jako rychlé reakce, aby mohli reagovat všude na světě, což samo o sobě, že jo, opustilo jako ten původní jako záměr bránit tu západní Evropu, jo. A co se podařilo na to, je teda schválit si, že vesmír se stane novým polem, na kterém může působit. Tak dobrá, tak expanze do vesmíru, ale to je spíš vyhrocení těch jako bezpečnostních jako hrozeb tady na Zemi, protože že jo, kdo ovládá ten prostor bezprostředně okolo planety, tak je v podstatě jakoby neohrozitelný z hlediska mezinárodních vztahů. No, ale pak dlouho nebylo co, že jo, jako tak byla jaká mise v Afghánistánu, občas nějaká jiná taková policejní vojenská akce, ale jakoby existence takové obrovské vojenské aliance vlastně nedávala smysl, protože tam jako nebyl kdo by proti komu by se teda bránilo, tak teď jako ta ruská invaze tomu dala nějaký
jakoby ideologický důvod, že teda bude Rusko, ale to jsme se vrátili do studené války zpátky a ne dopředu. Jo, to znamená, to není úplně pokrok, který by se mi líbil. No a otázka na novou bezpečnostní architekturu, to je vždycky velmi, velmi jako, milé, jako vymyslete něco, co by mohlo fungovat. No, z klasických marxistických pozic bych řekl, že nic nebude fungovat, protože kapitalismus. No, taková jednoduchá odpověď, jo, protože ten systém jako proti sobě generuje neustále jako v tom konkurenčním zápase ty jednotlivé sekce toho kapitálu, které jsou napojeny na jednotlivé národní státy, případně alianci států, což je ta klasická definice imperialismu, že jo, jako nehospodářský, to je jako stádium, hospodářský stádium kapitalismu, ve kterým je propojení mezi státem a soukromým podnikáním, velkýma korporacema, které nabývají takového rozměru, že jsou z nich monopoly nebo oligopoly, že jo, všichni tak příklad krásný jsou třeba mobilní operátoři prostě, nebo konec konců Facebook, že jo, když se bavíme o, jo, to je prostě tak velká korporace, která má takový vliv i na politiku a na formování veřejného mínění, že vlastně jí není rovno. Jo? Jako snažíme se, že jo, ve Spojených státech, v EU se vede debata o tom, jak ho regulovat, ale pozice téhle jedné soukromé firmy je často silnější a mocnější než vlastně jednotlivých států. Jo? No, a takže v tomhle hospodářském stádiu, na této úrovni, vlastně jako k těm konfliktům dochází pořád. Takže co se dá dělat na úrovni mezinárodních vztahů, je vrátit se k nějakému, kdyby byla politická vůle, nějakým jako jednáním o odzbrojení a omezování třeba různých těch nejhorších věcí, jako jsou atomové zbraně, jako jsou ty mezikontinentální balistické střely, určitě zákaz zbraní ve vesmíru. My sice máme nějakou konvenci z 60. let, která jakoby zapovídá to dobývání, vojenské dobývání kosmu, ale je jako hrozně vágní a myslím, že bychom se k tomu měli vrátit. To znamená, že tady může být celá série jako odzbrojovacích konferencí mezinárodních, které můžou snižovat to napětí, což se konec konců za té studené války povedlo. Jako za studené opravdu, jako na konci studené války opravdu proběhla několik těch konferencí, které všechny ty SALT, START 2, 1, všechny tyhle ty smlouvy o omezení těch raket samozřejmě snižovaly to napětí. A můžeme takhle pokračovat, akorát tam se jako samozřejmě jako je ta politická vůle to hlavní, že jo? A jako často v té mediálně vyhypované debatě, ve které prostě jako přeci se musíme bránit, tak dneska jako navrhovat jako odzbrojovací konference je vlastně politicky hodně ošemetná záležitost. No, já si myslím, že to je úplně správně, že bychom takhle měli pokračovat, ale jako o tom teď nerozhoduji teď. Tak ještě prostor na další dotazy. No, můžu se ještě zeptat já, ale jako bude vypadat, že si to uzurpuju. Já jenom, když mě zase evokovalo, bavili jsme se tu částečně o té kultuře, která teda spíš funguje jako určitý odůvodnění. Nemohl jsem si nevzpomenout, nebo dodnes v tom žijeme, vlastně od pádu toho bipolárního světa po roce 89, se že jo, objevily otázky, vlastně, jak se lidské dějiny budou vyvíjet dál a vznikly dvě základní knihy, dvě základní koncepce, které v podstatě dodnes jsou přijímané. Myslím tím Huntingtona a jeho střed civilizací a na druhé straně Fukuyamu a jeho koncept konce dějin. Jo, v tom já jsem do určitý míry, já jsem se narodil o sametové revoluci na začátku 90. let. V tom já jsem do určitý míry vyrůstal. Jo, ten dějepis na škole byl koncipovaný, že vlastně rokem 89 skončily dějiny. Jo, ten Fukuyama říkal, že dosažením jako liberální demokracie po celém světě skončí dějiny. Že to
ty války, ty konflikty, co zažíváme, jsou jenom jakoby výstřelky, než bude všude nastolena ta liberální demokracie. A naproti tomu ten Huntington říkal, ne, že nastane fáze střetu civilizací a možná, jestli něco z toho teď rezonuje, tak možná část lidí se možná pohlíží na ten současný konflikt jako na střet civilizací. On rozlišoval, že jo, západní křesťanskou a on to měl jako hodně hozený nebo pomenovaný podle náboženství a tu východní, myšleno východní křesťanskou. Takže z hlediska těchto teorií, který vlastně, řekl bych, nahradili ten v tom veřejném prostoru, v té diskuzi jako ten koncept toho imperialismu, jak na to teda vy pohlížíte, na tyto dvě teorie? Tak myslím, že jsem na to vlastně odpověděl předem, když jsem říkal, že když se někdo všechno snaží vysvětlit kulturou, tak chce něco zakrýt a ne něco vysvětlit. A tady zrovna Huntington je ilustrační příklad. Já bych tady se odvolal na ruského levicového aktivistu a akademika Iliu Budratskise, který napsal nedávno knížku Disidenti mezi disidenty o ruské levicové opozici od 70. let do dneška. A ta jeho první část se jmenuje, že Putin žije ve světě, který Huntington vymyslel. A Huntington právě jako kromě těch křesťanských západní, tak on má několik těch okruhů, že jo, které vlastně říká, protože je to v mezinárodních vztazích takzvaný zastánce takzvané realistické teorie, tak říká, že všechny tyhle okruhy mají nějaký svoje centrum, nějakou svoji periferii a je to takhle správný a neměli by jako vzájemně mezi sebou, jako, nebo dochází k ním ke konfliktům a to jsou ty konflikty, když si nějaký ten okruh nárokuje místo, který jako nemá mít. A je to taková hezká hezký takový ospravedlnění té ruské invaze, protože že on by přesně řekl, že Ukrajina přesně patří jako do ruské sféry vlivu a Západ se tam nemá míchat. Jo? Tak to by byla Huntingtonova odpověď. A Ilja Budryatskis právě ironicky v té knize říká, no ale jako panečku, jako to se to Putinovi jako hodí najednou tady jako Huntingtona vytahovat. A v podstatě se podle toho Huntingtona jakoby chová a říká, jako nevím, čím jste překvapení, když to, jako tohle je jako západní autor, který to vymyslel, že jakoby, jako teoreticky zdůvodnil a jako Putin tomu jenom dal nějaký jako ideologický další nátěr, ale jakoby ta představa tady tohodle tady existuje. Jo, nemyslím si, že to je teorie, která by správně vysvětlovala to, co se děje. Myslím, že to, co jsme tady s Martinem jakoby se snažili vysvětlit, je lepší, ale zároveň ideologicky působí tady Huntington jako hezký apologet jako ruské invaze. Takže tak, no, klidně. Ještě teda druhá otázka k tomu Fukuyamovi, ale dobře, tak ještě tak z druhé strany. Tak Německu se vyčítá, že jeho politika byla založena na takzvaném jako obchodu mír za plyn. A že to je přesně podcenění Ruska, že Rusko bylo vždycky hrozný a že tady tohleto, ale to byl jako by to není jak nějaký německý jako výmysl, nebo tak to je liberální, že jo, obecně prostě to, co se prosazovalo po druhé světové válce, otvírání obchodu a celá liberální teorie mezinárodních vztahů je přesně postavená na tomhle. Liberálové tvrdí, že státy, které spolu obchodují, spolu neválčí. Na tom je postavená Evropská unie, vždycky nám to říkali, jak je to, podívejte se, jak je to hezký, jo, takhle, jako před tou první světovou válkou, že jo, přeci už tehdy se říkalo, že státy jsou tak provázané, přeci obchodují spolu, že nemůžou nikdy spolu válčit a jihle. A stejné to bylo s tím Ruskem a Německem, taky jako to byla ukázka jako liberálního pojetí mezinárodních vztahů, ve kterých přeci ten obchod zajistí, že nebude docházet ke konfliktům, protože to je pro obě strany nevýhodné. Aha. Tak já jenom podotknu, že
Lenin ve své studii uvádí, že vzhledem k tomu, že vývoj kapitalismu vede k vzniku monopolu, ale že technický pokrok, který se nedá zastavit, vždycky zase rozhodí karty na novo a ty monopoly podrývá a tím pádem zase, takže se střídají období, kdy kapitálu dlouhý období, kdy kapitálu vyhovuje válka s dlouhýma obdobíma, kdy mu zase vyhovují mírové podmínky, které někdy můžou být tak dlouhý, že to lidem přijde jako úplná samozřejmost a myslí si, že to je podstata kapitalismu, než zase vývoj situaci změní. Tak, ještě nějaké dotazy. Poslední asi příležitost pro vás. Tady padlo, že by v tomto konkrétním aktuálním konfliktu válce mělo být cílem porážka ruské agrese, protože před bezmála 20 lety bylo naším cílem, aby, nebo naším deklarovaným cílem, aby byla poražena americká agrese v Iráku. Jenže já tady vnímám v této situaci minimálně dva rozdíly. Za prvé to, že ta naše podpora té porážky toho agresora může vést k nějakým materiálním změnám na bojišti, minimálně v tom, že se tam posílají zbraně, že ta válka se může třeba například protáhnout. A za druhý v tom, že v této válce není situace jeden agresor, jedna imperiální mocnost proti jedné napadené zemi, a je tady těch imperiálních mocností zapojeno více a porážka jedné může znamenat posílení té druhé. Tak by mě zajímalo, zda a jestli by tyhle ty rozdíly měly tu strategii nějak reflektovat. No, určitě. Jako to jsou aspekty, které jsou důležitý. A který podle mě zdůrazňují potřebu nevidět aktéry změny v těch jako dodavatelích zbraní, protože si fakt nemyslím, že by to Německo, Británie, Spojené státy dělali jako z dobré vůle. Jo, tu pomoc, jako to posílání těch zbraní. Jo, to prostě takhle jako je naivní a vlastně asi neexistuje ani teorie mezinárodních vztahů, která by předpokládala nějaký jako ctnostné úmysly. Možná ta liberální trošku, ale dobře. Ale si myslím, že hrozně důležitý je podpora a pomoc jako aktérům jako na místě, to znamená jako ukrajinské a ruské levici, která je jako klíčová v tom, jaký charakter budou mít ty země. Jo, to je prostě to nejdůležitější. A tady je třeba důležitý jako říct, že když teď ukrajinská levice protestuje proti třeba zákonům na omezování jako odborových práv, tak jako jednoznačně budeme podporovat, stejně jako když ruská levice protestuje na náměstích a je zatýkaná, tak je budeme prostě podporovat. Že jako naše úloha není tady tleskat generálům, ať na té nebo na oné straně, ale podporovat jako lidi, kteří bojují za svoje práva, kteří konec konců můžou potom měnit jako charakter těch režimů. Protože je to odpor z dola, který mění vždycky jako povahu těch zemí. Jo, a takhle na dálku my můžeme jako vyjadřovat mezinárodní solidaritu a organizovat třeba nějaké sbírky nebo pomoc někomu, když potřebuje utéct jako a schovat se tady. To je určitě pravda, ale nejvíc pomůžeme, když si odvedeme tu práci doma, jako protože ten nepřítel je vždycky hlavně doma. Jo, a když my třeba zabráníme tomu, aby se z České republiky stala nová jako továrna na zbraně a na militarismus v Evropě. Jo, když pomůžeme prostě tomu, že jako tady bude dost kapacit pro uprchlíky, kteří potřebují pomoc. Jo, a nebudeme je prostě vystrkávat někam jinam. Že tady existuje jako celá řada věcí, co se dá dělat. Jedna je mezinárodní solidarita a druhá je ale efektivní odpor proti našim politikům, kteří se vezou jako v tom konfliktu mezi těma koalicema imperialistickýma. Dotaz. A já jsem trošku rozpolcený třeba z jedné věci, jo, když se takhle vezme, se bavíme o té válce na Ukrajině. A prostě já nevím třeba, co mám přesně podporovat, protože
Třeba když si telefonuju s klukama, který tam jsou a jsou z našeho družstva a volej mi, tak prostě někteří jsou úplně skeptický vůči celý té situaci, vlastně nechtějí ani sami podporovat tu Ukrajinu, dejme tomu, jo. A potom jsou třeba jiní, kteří se zase mi řekli, že jdou do armády, že prostě budou bojovat. A třeba za chvíli za mnou přijede kluk, který o tom tady normálně zdrhnul, jako, že tam nechce bejt, jako, uvidíte, asi za hodinu přijede. A to znamená, jako já jako nemůžu jim říct, to je špatně, to je dobře. A teď nevím, jako jestli opravdu na obou stranách by bylo třeba dobrý to, že ani jedna, ani ty Rusové, ani ty Ukrajinci, ani vlastně nikdo nebude podporovat to válčení tím, že to budou jako brát jako osobní jako rezistenci, jako nenásilnou. Jo. A nebo je to naopak špatně, že vlastně tím podpořím tu druhou stranu, že začne vítězit. Nevím, jako, co z toho je třeba jako správně, ale nikomu nic nezakazuju, protože prostě každý osobný člověk a dělá si to, jak uzná za vhodný. Jako myslím, že ani nikoho z nás nenapadne individuálním Ukrajincům něco přikazovat nebo zakazovat. Na to známe ty poměry moc málo. No, jak tak to pojď je prostě těžká, že jo? Tak jsme říkali, že jako o osudu Iráku musí rozhodnout Iráčani samotní, tak o osudu Ukrajiny musí rozhodnout Ukrajinci samotní, že jo? Ten prostě nemůže nikdo přivést jako z nebe, jako prostě, ať je to cokoliv, jako už prostě, jo. Já si akorát myslím, že můžeme podporovat ty politické směry, které z našeho pohledu jsou progresivní, stojí na straně jako většiny lidí, jako stojí na straně svobody, solidarity, rovnosti a tak dále. Prostě všechny ty hodnoty, které my zastáváme, jo, jsou proti válce a zabíjení. A toto je podle mě nějaký principiální postoj, že jo, ale pokud si to někdo vyhodnotí, že prostě bude teď chce prostě teď bojovat, protože si myslí, že to je aktuálně nejlepší způsob, tak se s ním můžu o tom bavit, ale si mu to těžko budu jako zakazovat, zvlášť když třeba na jeho město nebo padají bomby, tak to by asi bylo hodně jako padlý na hlavu. Takže já děkuji oběma tedy řečníkům. Tím bych tedy tento panel tedy ukončil. Už čas se nachýlil, za 10 minut teda bude pokračovat hned další panel, který se bude týkat teda té vnitropolitické situace naší. Takže děkuji za pozornost. Děkuji, že jste navštívili dny antikapitalismu a těším se někdy na shledanou.